Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží a přítomnost Ducha Svatého, buď s vámi se všemi. Ty lid ponížený zachraňuješ, ale povýšené nutíš sklopit oči. Ty mi rozsvěcuješ světlo, Hospodine, můj Bůh září do mých temnot. Milé sestry, milí bratři, milí přátelé, vítejte při tomto zvláštním setkání. Jsem tady sám a přesto věřím, že jsme tak nějak spolu společně. Zpívejme jako první píseň 278 ze Svítá. Přijď již, přijď Duchu Stvořiteli. Stvořiteli duchu smíření. Přijdiš a promění svět na celý nové stvoření. Duchu svatý nás pomocí vládce se. Pane, co rozhoduje o tom, jestli je něco prázdné nebo plné? Taková místnost třeba tady zdá se prázdná. Slovo může být prázdné. Čas prázdný či naplněný. Pane, prožíváme zvláštní čas. Možná je v něčem uprázdněný, protože se spousta věcí nesmí se pořádně ven, setkání mezi lidmi jsou jen velmi omezená, bude z toho prázdnota. Nebo naopak tohle je šance na nové naplnění času našich životů. Slov je kolem nás ohromné množství. Ale často nedokáží zahnat jakousi prázdnotu lidských srdcí, nebo jsou naopak svědectvím o té prázdnotě uvnitř. Pane, obracíme nyní svou pozornost, své očekávání k tobě v doufání, že ty promluvíš a tvé slovo nebude prázdné. Když se tak stane, i tahle místnost se stane prostorem naplněným, odkud může něco téci dál k lidem. Prosíme, požehnej tuto chvíli, buď blízko všem, kteří se k tobě obracejí, ať jsou kdekoliv. Voláme pak slovy, která nás Kristus naučil. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes
a odpust nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé jest království, i moc, i sláva na věky. Amen. Zpívejme ze svítá 275. Prosíme tě, Pane, buď s námi celý den. Prosíme tě, Pane, buď s námi celý den, ať ve všem, co se stane, jsi námi oslaven. Pane náš, prosíme, dej, ať smutek není králem a bolest princeznou, slunce, ať má správný hlas. Tobě pravou radost, ať smutní naleznou, prosíme tě, vyslyš nás. Ať přestaneme se mračit a dokážem se smát, ať umí znovu začít ten, koho zas chytá. Pane náš, prosíme, dej, ať smutek není králem a bolest princeznou, slunce, ať má správný hlas. Tobě pravou radost, ať smutní naleznou, prosíme tě, vyslyš nás. Ať postavíme chrámy z tvé lásky v srdcích svých, buď celý dnešek s námi, ať přemůžeme chvíli. Pane náš, prosíme, dej, ať smutek není králem a bolest princeznou, slunce, ať má správný hlas. Tobě pravou radost, ať smutní naleznou, prosíme tě, vyslyš nás. Ať nejdem spát s otázkou, co ty nám zítra dáš, ať všechno přijmem s láskou, jak ty nás přijímáš. Králem a bolest princeznou, slunce, ať má správný hlas. Tobě pravou radost, ať smutní naleznou, prosíme tě, vyslyš nás. První čtení z 6. kapitoly první knihy Mojžíšovy. Od verše 13. do 22. I řekl Bůh Noému, rozhodl jsem se skoncovat se vším tvorstvem, neboť země je plná lidského násilí. Zahladím je i se zemí. Udělej si archu z goferového dřeva. V arše uděláš komůrky a vysmolíš ji uvnitř i zvenčí smolou. Uděláš ji takto. Délka archy bude 300 loket, šířka 50 loket a výška 30 loket. Archa bude mít světlík. Na loket od zhora jej ukončíš a do boku archy vsadíš dveře. Uděláš v ní spodní, druhé i třetí patro. Hle, já uvedu potopu vody na zemi a zahladím tak spod nebe všechno tvorstvo, v němž je duch života. Všechno, co je na zemi, zhyne. S tebou však učiním smlouvu. Vejdeš do archy a s tebou tvoji synové, tvá žena i ženy tvých synů. A ze všeho, co je živé, ze všeho tvorstva, uvedeš vždy po páru do archy, aby s tebou zůstali naživu. Samec a samice to budou. Z rozmanitých druhů ptactva a z rozmanitých druhů zvířat a ze všech zeměplazů rozmanitých druhů z každého popáru vejdou k tobě, aby se zachovali při životě. Ty pak si naber k obživě různou potravu, nazhromáždi si ji a bude tobě i jim za pokrm. Noé udělal všechno přesně tak, jak mu Bůh přikázal. Tolik první čtení. Zpívejme ze svítá píseň číslo 100. Já mám kocápku 100. Mm-hmm.
cápu náram, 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 to cápu náram, náram, no, já mám to cápu náram, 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 to cápu náram, náram, no. Prošelo a blízkalo se sedm neděl, to cápu náram, náram, no. No je nebyl překvapenej, on to věděl, to cápu náram, náram, no. Já mám to cápu náram, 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 to cápu náram, náram, no. Já mám to cápu náram, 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 to cápu náram, náram, no. Harka má cíl, harka má směr, plaví se karala tu na sever. Já mám to cápu náram, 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 to cápu náram, náram, no. Já mám to cápu náram, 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 to cápu náram, náram, no. Šimkám a já pedili bratři rodní, to cápu náram, náram, no. No je zavolal ještě před povodní, to cápu náram, náram, no. Kázal jim naložit ptáky savce, to cápu náram, náram, no. Ryby nechce zachrání se sami hladce, to cápu náram, náram, no. Já mám to cápu náram, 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 to cápu náram, náram, no. Já mám to cápu náram, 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 to cápu náram, náram, no. Harka má cíl, harka má směr, praví se kararatu na sever. Já mám to cápu náram, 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 to cápu náram, náram, no. Já mám to cápu náram, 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 to cápu náram, náram, no. Přišla bouře, zlámala jim pádla vesla, to cápu náram, náram, no. Tu přiletla holubice, snídku nesla, to cápu náram, náram, no. Na břehu pak vyložili náklad celý, to cápu náram, náram, no. Ještě že tu starou dobrou arku měli, to cápu náram, náram, no. Já mám to cápu náram, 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 to cápu náram, náram, no. Já mám to cápu náram, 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 to cápu náram, náram, no. Harka má cíl, harka má směr, plaví se kála tu na sever. Já mám to cápu náram, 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 to cápu náram, náram, no. Já mám to cápu náram, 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 to cápu náram, náram, no. První Mojžíšova 8. kapitola, verše 1. až 9. Bůh však pamatoval na Noého i na všechnu zvěř a všechen dobytek, který s ním byl v arše. Způsobil, že nad zemí zavanul vítr a vody se uklidnily. Byly ucpány prameny propastné tůně i nebeské propusti a byl zadržen lijavec z nebe. Když přešlo 150 dnů, začaly vody ze země ustupovat a opadávat. Takže 17. dne 7. měsíce archa spočinula na pohoří Araratu. A vody ustupovaly a opadávaly až do 10. měsíce. Prvního dne 10. měsíce se objevily vrcholky hor. Když pak přišlo 40 dnů, otevřel Noé v arše okno, které udělal, a vypustil krkavce. Ten vylétával a vracel se, dokud se vody na zemi nevysušily. Pak vypustil holubici, kterou měl u sebe, aby viděl, zda vody z povrchu země ustoupily. Holubice však nenalezla místečka, kde by její noha mohla spočinout, a vrátila se k němu do archy, neboť vody dosud pokrývaly povrch celé země. Stáhl tedy ruku, vzali ji a vnesli ji k sobě do archy. Tolik základ kázání. Když Bůh řekne, člověče, já tě zachráním, člověk se zaraduje. Možná se člověku v takové chvíli vydere ze srdce upřímné a nějak zlé míněné, konečně, Bože. Tak zoufale lidé někdy očekávající pomoc, bo očekávají Boží pomoc, už je tady. Starému Noémovi Bůh jednou řekl, člověče, já tě zachráním. A Noé se zaradoval, protože už byl možná unavený z toho zla, které se kolem něho na světě dělo. Ale než si stihl opravdu vydechnout
a zajásat nad tím Božím příslibem, Bůh pokračoval. Udělej si archu z goferového dřeva. V arše uděláš komůrky, aby smolíš ji uvnitř i zvenčí smolou. Délka archy bude, a následuje trochu otravný přepis, popis toho, co má Noé jak udělat. Když Bůh řekne, člověče, já tě zachráním, může to pro člověka znamenat vlastně dost práce, starání, zjišťování. Prosím vás, nevíte někdo, kde se schání goferové dřevo? Co to vůbec je goferové dřevo? Kromě toho, že Noéma čeká spousta práce, nevyhne se zřejmě tomu, že bude svému okolí připadat divný. Budou ho považovat za blázna. Vždyť to není normální stavět takové plavidlo na místě, kde žádná voda nehrozí. Navíc to ani nevypadá jako loď, je to podivně hranaté. Spíš jako kostel to vypadá. Starý Noé si tam nosí zásoby a k tomu, no podívejte se na to, on si z toho dělá zoo, nahání tam celý zvěřinec. Cesta k záchraně někdy spočívá v tom, že se začnete chovat divně, vnějšně viděno. Začnete dělat věci, o kterých by před měsícem, ba i teď, většina lidí řekla, že jsou absurdní, k ničemu. Než začne potopa a ukazuje se, že je Noé připravený. Sláva Bůh ho zachránil. Teď ovšem začíná fáze 2, která bude náročná, extrémně náročná úplně jiným způsobem. Kontrolní otázka. Jak dlouho byl Noé zavřený v arše? Slýchám teď z různých stran 40 dní. Jestli jste to ještě nezachytili, tak prý z italské číslovky 40 je to dnešní tolik omílané slovo karanténa. Noé byl ovšem v arše mnohem déle, ano. Pršelo a blejskalo se 7 neděl přibližně. Těch 40 dní voda stoupala a situace se zhoršovala. Pak přestalo pršet. Ano. Ale Noé byl v arše dalších minimálně 10 měsíců. To nebyla archa, to musela být ponorka. Jen s vlastní rodinou a množstvím zvířat na uzavřeném prostoru rok. Sám se sebou na uzavřeném prostoru. To houpání, nejistota. Noémovi musela zákonitě projít hlavou i myšlenka, nebylo by bývalo lepší se utopit. Když se Bůh rozhodne vás zachránit, může to paradoxně znamenat, že v následujícím období budete prožívat ještě něco mnohem horšího než doteď. Může to přinést i okamžik, kdy člověk pochybuje, jestli není lepší všechno vzdát. My si někdy představujeme, že jako přijde ta Boží náruč a hned bude všechno dobré. Třeba někdy ano. Ale třeba sám Ježíš to tak neměl. Teď trochu odbočím. Připomíná mi to, když Ježíš přijímal křest od Jana Křtitele, tak z nebe slyšel hlas: Ty jsi můj milovaný syn, tebe jsem si vyvolil. No a to je přece skvělé dostat takové znamení od Boha, že vás miluje. Jenže víte, co následuje? Poušť, 40 dní na poušti a pokušení, setkání s ďáblem. Když vám Bůh projeví svou lásku a své rozhodnutí pro vás, nečekejte, že bude hned všechno fajn. Možná teprve tehdy přijde to nejtěžší. U starého Noéma to bylo tak, že ta tíživá situace v goferové ponorce měla právě cestou, prostředkem, kterým měl být zachráněn. Je myslitelné, že to, co nám připadá, že nás ničí, nás ve skutečnosti zachraňuje. Můžeme se takhle ptát nad množstvím různých tísní, které jsme v životě prošli, ale v myšlenkách nás asi spojuje to, co právě teď prožíváme, všechna ta otravná omezení, příkazy a zákazy, ponorka, držíme palce všem rodinám s malými neposednými dětmi. To všechno zřejmě míří k tomu, abychom byli uchráněni.
To asi tak nějak chápeme. Pak je možné se pustit na tenký led a ptát se o kus dál. Není možné, že celá ta situace, že se světem šíří ta malá neviditelná věc, že to je vlastně cesta, kterou můžeme být zachráněni ještě od něčeho horšího. Předem říkám, nepouštějme se do spekulací, jestli v šíření či nešíření nějaké nemoci máme vidět Boží působení. To je jedna z hlavních zvěstí biblického příběhu o Noemovi a o potopě, že Bůh na konci slíbí, tohle už se nikdy nestane. Žádná potopa už nikdy nebude, nic, co by lidstvo takhle zlikvidovalo, od Boha nepřijde. Nebo jestli to přijde, tak ne od Boha. Možná je ten příběh o Noemovi v Bibli hlavně proto, aby v tomhle udělal jasno. Bůh už potopy nedělá. Přesto se ta dnešní tíživá situace světa může stát prostředkem k záchraně, k uzdravení něčeho hlouběji nemocného. Ten příběh o Noemově arše může vyznívat problematicky v tom, že zachráněna je jen taková malá hrstka lidí. A někdo si to může přebrat sobecky. Buďme jako Noe, zachraňme svou rodinu, na to ostatní kašleme. Není to úplně tak. Jednak symbolicky těmi zvířaty od každého druhu se Noemovi vejde do archy celý živý svět. Ale i na té lidské rovině. Píše se, že před Bohem byl Noe spravedlivý, Noe sám, ne jeho rodina. A přesto Bůh zachraňuje nejen Noema samotného, ale i jeho syny a snachy. Díky Noemovi jsou oni také v arše, protože k ním má vztah. Těžko můžeme zachránit někoho, ke komu nemáme vztah. Naopak kladně vyjádřeno, ke komu máme vztah, ten s námi vejde do naší archy. Propojme se. Zahrňme do našeho obzoru, do našich vztahů takové množství lidí, co to jen jde. Do našich modliteb zahrňme takové množství lidí, co to jen jde. Když se to podaří, sejdeme se všichni na jedné Boží arše. Pak je tu ještě jedna námitka, kterou sám pro sebe musím vznést. Totiž vidět v té současné epidemii cestu uzdravení světa. Nečekám úplné uzdravení, lidé budou pořád plus minus podobní, zůstaneme potvory mezi sebou, i přírodu budeme v nějaké míře likvidovat dál. Ale přece jen to může trochu uzdravení přinést. Tahle myšlenka může v posledu znít cynicky a necitlivě. Co ti zemřelí? Co jejich blízcí? Tváří v tvář těm, jejichž život je těžce zasažen nemocí, nemůžeme přece říct, že koronavirus je dobrý. Ne, nemůžeme. Jako křesťané jsme však přijali a neseme v sobě zvláštní silnou myšlenku a zvěst a tajemství, že smrt jednoho může být záchranou pro druhého. Tím se nějak neruší tragika smrti, bolesti, utrpení, nejsou dobré. Z Boží moci však toto všechno může být cestou záchrany pro druhé. V Božím příběhu, jak jsme ho přijali, je utrpení a smrt syna cestou záchrany pro celý svět. I jeho Bůh zachránil. Ale byla to zvláštní cesta, připomínejme si ji. Když Bůh řekne, člověče, já tě zachráním, proměňuje to život. Je to ale také výzva začít jednat. Začít jednat třeba tak, že to bude našemu okolí zcela nepochopitelné. Bože, důvěřujeme a spoléháme, že nás zachráníš. Je to ve tvé ruce, ne v naší. Přesto dej nám moudrost i sílu udělat pro to, co můžeme. Amen.
Zpívejme 154, neboj se, když bouře zuří zlá, 154 ze svíta. Když bouře zuří zlá, když naděje zemdlívá, přec nemusíš se bát, přec nemusíš se bát. On ti praví, s tebou jsem, on ti praví, neboj se, on ti praví, můj jsi ty, praví, můj jsi ty. Když jít máš přes vody, a nikde pokory, přec nemusíš se bát, přec nemusíš se bát. On ti praví, s tebou jsem, on ti praví, neboj se, on ti praví, můj jsi ty, praví, můj jsi. Když ohněm projít má a ochranu nemá, přec nemusíš se bát, přec nemusíš se bát. On ti praví, s tebou jsem, on ti praví, neboj se, on ti praví, můj jsi ty, praví, můj jsi ty. Sborová ohlášení. S pravdou ven, to, co teď sledujete, není už ten původní přenos, který někteří mohli slyšet, ale po technické stránce se to na YouTube tolik nepodařilo, že tyto bohoslužby vznikají, jejich nahrávka ještě jednou. Co má zaznít ve sborových ohlášeních? Vzhledem k situaci jsou všechna pravidelná setkání zrušena. Vznikl také dotaz na sbírky. Veškeré informace i toto kázání najdete na webu, i toho kázání minulé a skrze web moravec.evangnet.cz můžete sledovat další věci. Jsou tam i informace ke sbírkám, sbírka postní i jedna sbírka mimořádná je tam naznačena. Pokud byste chtěli přispět ještě ne na tyhle ty sbírky, ale obyčejně, jak to bývá, košíček pro potřeby sboru, v kontaktech najdete číslo účtu sboru v Moravči. Máme teďka nové, jsme zřídili, to staré budeme opouštět, zatím funguje, ale prosím, využijte, když tak to nové. Obvykle se ptám, co je ještě k ohlášení a s publikami někdo odpoví, doplní. To se dnes nestane, tak vás zvu k další písni. Kříž 171, láskou svou nás pozvedáš. 171. Pane, láskou svou nás pozvedá. Křížem svým dál, Pane, křížem svým dál, Pane, křížem svým zvedáš kříž nám. Ve chvíli nejistot člověku nabízíš jediný pevný bod na zemi, tvůj kříž. Láskou svou nás, Pane, láskou svou nás, Pane, láskou svou nás pozvedá. Křížem svým dál, Pane, křížem svým dál, Pane, křížem svým zvedá kříž nám. Ovečkám ztraceným záchranu přináší tvůj
láskou svou nás, Pane, láskou svou nás, Pane, láskou svou nás pozvedáš. Křížem svým dál, Pane, křížem svým dál, Pane, křížem svým zvedáš kříž nás. Pane, předkládáme ti to, že nevíme. Nevíme, kdy skončí zákazy a karantény. Nevíme, jestli zůstanou zachovaná pracovní místa. Nevíme, co to udělá s politickým prostředím naší země či politickou rovnováhou celého světa. Nevíme, kdy zas bude moci začít normální škola, sporty, scházení, koncerty, divadla. A pak jsou tu možná ještě další hrůznější nevíme. Co to udělá, až se nemoc rozšíří do předspaných uprchlických táborů na hranicích Evropy? I bez viru je tam situace bezútěšná. Nevíme, co to udělá, až se virus více rozšíří v zemích bez fungujícího zdravotnictví nebo do zemí, kde je válečný konflikt. Třeba všechno bude ještě jinak, než si představujeme. Nevíme. A tohle nevědění a bezmocti i se všemi ohroženými, chudými, strádajícími chceme předložit v naší modlitbě. Možná je to normální lidské žít v takové nevědomosti. Jen my si za posledních pár desítek let zvykli mít své jistoty. Jedno ale víme a za to děkujeme. Že ty jsi dokázal být jistotou a oporou v nejrůznějších nepředvídatelných situacích a většinu z nás zatím trápí jen nejistota. Ty dokážeš dodávat sílu a zbavovat strachu na samé hranici života a smrti. Prosíme za všechny, kdo na té hranici stojí a bojují. Prokazuj svou moc. Amen. Protože svět svou moudrostí nepoznal Boha v jeho moudrém díle, zalíbilo se Bohu spasit ty, kdo věří bláznovskou zvěstí. Buďte rozhodní a buďte udatného srdce všichni, kdo čekáte na Hospodina. Amen. Na závěr zazpíváme 367. 367. Věříme, vládne Hospodin. Věříme, vládne Hospodin, věříme v Kristus Boží Syn, věčného Boha zrození. Věříme, že nás svatý duch těšit učí, co chce Bůh. On věje, kam chce, bez mezí, jen ten, kdo klesá vítězí. Bůh od slovem pokynem dal svět ve tmách nezhynem, Syn jeho přijal naši díž, naši smrt trpěl. A